Dámy a pánové, naším dalším hostem je Radek Ptáček. Pane Radku Ptáčku, jak bych nejlíp vás nazval, jak si profesně, aby jsem to nepokazil? Psycholog. Psycholog, no ale taky soudní znalec, že jo? Specialista na něco. Klinická psychologie. Klinická psychologie. Forenzní psychologie. Forenzní psychologie. A taky prej dost rozumíte, nebo se zaobíráte syndromem vyhoření? Trošku. Trošku. Ano. Já byl včera vypálený, jak... To já jsem často. Taky jste, jo? A jak se to u vás projevuje? No, tak jsem jemně takovej ohořelej. Já byl včera jak rybník vypálený. Nic mě nebavilo. Vedro. Ještě no. Když je vedro, to mě vypaluje. Vidíte, ten syndrom vyhoření má tu výhodu, že mu lidi rozumějí. Jo. Že nepotřebujeme nějaký velký psychologický definice. Že když to člověk řekne, lidi vědí. Tak, to je stejný, jako když jste zamilovaný. Prostě to víte. Ono je to jiný pocit, než bych vyhořel. Přesně tak. I když párkrát jsem vyhořel zamilovaný, jak. I to se může stát. To je hodně, to je horší, než bych vyhořel. To je vám... požár jako prase. No. A i zloba přijde jako taková. To úplně stejně je to s tím vyhořením. Jo. Můžeme vyhořet nejenom z práce, ale... A dá se léčit vyhoření, že by se člověk zamiloval? No samozřejmě. Jo. Zahoří znova. Zahoří znova. Takže to je jako kotel v podstatě. Přesně tak. Jeden odejde, zahoří znova. Pořád. Prosím vás, ale potom se hodně mluví o tom. Hodně se o tom mluví. Jo. Přitom to prý není diagnóza. Není to diagnóza. No nicméně mezinárodní klasifikace nemocí uvádí doplňkový kód životní vyhoření. Životní? Aha. To znamená, že když máte depresi, nebo máte jakoukoliv diagnózu, nebo třeba chřipku, no. Tak lékař může rozhodnout o tom, že to je v důsledku životního vyhoření. No, ale když je to životní vyhoření, to vypadá, že už je to jako finálovka, že už je to na pořád. Často se tak může stát. Jo. Příznaky známe. Jasně, to prostě to víte. No. No, je to hnusný takový. Máme jako... na to dokonce testy psychologický, jo. No, standardizovaný. Mohli bychom provést takovou jako diagnostiku syndromu vyhoření. Jo. Když vyberu některé otázky, no. Diagnostika syndromu vyhoření Jana Krause, no. Takže pomalu mi to myslí. No. Obtížně no se to, soustředím. To. Sotva to myslí, no. No, obtížně se soustředím. No. Často jsem unavený. No. A často jsem ironický. No. Mě unavuje i vás poslouchat, teďko. Výborně. Prosím vás. No dobře, ale a co je na to? Co je na to? Abych čapnul znova, jako když jsem vyhořel. No tak je to jako s tou láskou, no, tak se znova zamilovat. Dobře, takže budu čekat, až se znova zamiluju. To od určitýho věku může být pěkná čekačka. To je... Ne, když to máme vážně, no. Tak nejlepší je prevence. Prevence. No, ale dejme tomu, pane doktore, už do toho zaučím. Cítím, vypáleno. Jak se z toho dostat? Blbý. Blbý. Blbý, no. To jste mě potěšil. Protože to vyhoření není jenom o tom člověku, ale o práci, kterou dělá. No. Takže musí udělat něco zaměstnavatel a musí to udělat něco vy. Aha. A pak to může docela fungovat. Když zaměstnavatel nic neudělá, tak vy budete vesele planout dál. A no, já nemám zaměstnavatele. Výborně, tak si musíte promluvit sám ze sebou. Vy taky umíte být škodolibej, že? V žádným případě. Vy hoříte zvláštním takovým ohněm. Jo, planu. Planete. Prosím vás, dobře, takže jak se to stane, že člověk takhle vyhoří? Vy jste tady přinesl nějaký své publikace, můžu se podívat. Určitě, no? To je pro vás. Etika jedna taková a komunikace teoretická medicíně, a druhá aha. Taková, kdybyste potřeboval. Eutanázie, to ještě počká. Konečně citlivý host přišel, no. Tak.
To víte, jste psycholog. No, empatik. Ano. Ale dobře, co vede k tomu, že člověk vyhoří teda? Takový hlavní jako... Když to je úplně prakticky, no. Jo, třeba mladý lékař a no. Má velký ideály, chce léčit lidi. Ano. A přijde do nemocnice a zjistí, že dělá úplně všechno, kromě toho, že léčí lidi. Ano. Vyplňuje lejstra, to znamená boom, ideály, špatný. Ale přesto pracuje, nevěnuje pozornost sám sobě, to znamená je v práci, kašle na to, že by měl mít volný čas, na to, že má partnerku, a, já nevím, přítelkyni třeba ještě k tomu, ano. Že jo. No a... Takhle, byste říkal partnerku a přítelky. Jako třeba, no, jo. Protože takovým jako důležitým protektivním faktorem v tom syndromu vyhoření, že máte záliby, koníčky. Jo, a je tohle důležitý, no, jako to je mít partnerku důležitý. A přítelkyni. No tak ne, zrovna tohle, že jo, ale jde o tom, no, že bych to řekl doma, to je proti vyhoření, co dělá. Chceš, abych byl vypálený jako sporák, nebo co? To ale... Magda tady. Ne, tak promiňte, no. Je to tak, takže... To se mě potěšil. Jo. To rád splanu, no, dál. No, takže proto, abyste nesplanul, tak mějte ty koníčky. A důležitá oblast je také sociální opora. Sociální opora. To znamená, mějme kvalitní vztahy. Ty vztahy... Všechny. Všechny, no. Dobře, aby to nějaký způsob jakou roli hraje domácí prostředí? Partnerka třeba, když řeknu, dejme tomu, jsem vyhořelej. Co by měla dělat? Snažit se vás uhasit. No ale jako jakým způsobem? Tam jde o to, aby ještě mě nerozfajrovala, že jo? No právě proto musí... Že by ty zbytky dohořely. Musí být na vás něžná, musí vás chápat, musí vám dát dostatek tohle prostoru. Tohle si nahraju na video, tenhle. No. Pane doktore, tohle rozveďte. Jo, já si myslel, že to nahrává teda. No to si nahrávat bude, jo. Až to budeme vysílat, tak já to budu hned nahrávat. Ne, musí být něžná. Hlavně vás nepřetěžovat. Nepřetěžovat. No, domácí práce, ne. Nic. No, prostě přijdete do lásky plného prostředí, plného pochopení a to by mohlo zatím stačit. No tak ono to není nic těžkýho, kouká. Kariéra asi v tom hraje velkou roli, nenaplněný ambice, jo. Vyloženě ty ideály. Čím máte větší ideály a čím víc jste zapálený do práce, tím rychleji vyhoříte. Když se vám neplnějí ty ideály. Proto, když jsme třeba dělali profil nejvíce ohroženého lékaře, no. Tak nám vyšel mladý, svobodný lékař, který pracuje na malém městě a věnuje se nějakému chirurgickému oboru. Takže, tak ten vám vyšel jako vypálený vyšel, úplně? No, ne vypálený, ale nejvíc ohrožený. Tím, že skutečně pak z té medicíny třeba odejde. Aha. Naopak nejméně ohroženou lékařkou je žena pediatra, přes 40 let, dvě děti. Žena pediatra, ano. Jo, ona má klid, že on, když jsou nemocný, tak ví, že jim dá paralén a jí to dělá dobře, že soukromé, muž je odborník. No, v soukromé praxi. Prosím vás, ale já jsem koukal taky do těch statistik, tam je lidi, že jsou hrozně nespokojení často kvůli platu. Ano. Že jo? Mm-hmm. Kolik procent? Hodně. Více než 80. Více než 80. No. A pak jsem čet, ale že když jim ho zvednou, že je to stejně neuspokojí. Ano. Je to tak. No to tak. Opravdu? To, jsou na to velký výzkumy a teorie, které říkají, že když zaměstnancům přidáte, tak to nezvýší ani jejich pracovní motivaci, ani jejich spokojenost. Přesto v tom našem výzkumu si 80% lidí myslí, že by jejich pracovní spokojenost zvýšil lepší plat, delší dovolená a funkční požitky, mobily, auta a notebooky. A když jim zvednete plat, tak se nic nestane. Dáte jim delší dovolenou, koupíte jim mobily a počítače, přijde úplně stejně nasraný za týden znova. Přesně tak. Jo? Prosím vás, a teď, abychom dělali tohle v Česku, děláte takovej souhrnej nějaký výzkum společnosti třeba, jestli se objevují nějaký nový fenomény, třeba právě s rozvojem technologií, sociální sítě, Facebooky? A my jsme poměrně omezený psychologové, takže nás zajímají jenom ty psychologické věci. Jenom psychologické. Takže nějaký komplexní výzkum, to přenecháváme sociologům. A co vy si o tom ale myslíte teda?
jako víte, ty nový trendy, které jsou, které mají velký dopad společenský, že jo, že lidi sdílejí své dojmy, pocity, píšou to fotky a tak dále. Je to paráda na jednu stranu, na druhou stranu to zavádí to, čemu říkáme digitální demence. Digitální demence se tomu říká? Doslova do písmene. No. Ukazuje Vojto, se. Napijte se. Já myslím, že... Vyhořelej, ano. Že naopak tady může být kolega uchráněn. Jo, tady je, no. Ukazuje se, že... Knihy lepší. Digitální demence, no. Čili DDčko. No. Ukazuje se, že ta technologie, která nám měla pomáhat, tak vlastně vede k opaku. Jo. Že nám ubejvají dokonce neurony v mozku, čím víc koukáte do tabletu. Já se omlouvám, pane doktore, ten primitiv dostal záchvat. Čtečky do toho řazeny nejsou. Čtečky. Ne, ty ne. Radek Ptáček. Děkuju.